Zajímavý srovnání může nabízet porovnání asi i jednotlivých lig. Premier League, La Liga, Serie A, francouzská nejvyšší soutěž. Můžeš třeba říct takhle z fleku, kde se nejvíc běhá, která je nejnáročnější na intenzitu? Jo, to je jako věc, kterou hodně sledujeme, takže asi to jsem schopen nějak říct. Myslím, že by to naše fanoušky fotbalové v Čechách hodně překvapilo, protože třeba v anglické lize se běhá daleko méně než v české lize. Opravdu? Jo. Běhá se tam. Jak je to možný, když to vypadá, působí na všechny jako nejnáročnější soutěž, kde se nejvíc běhá, sprintuje? No, ona je nejnáročnější, ale běhá se tam méně. Běhá se tam ve vyšší intenzitě. Absolutní počet naběhaných kilometrů je nižší. Běhá se tam v nižší intenzitě, takže ti budu opět oponovat. Tak proč je nejnáročnější? Protože když ten hráč potom dostane balón, tak je prostě daleko rychlejší v té startovní rychlosti. Daleko rychleji se dostane do maximálky. Vemte si prostě hráče v Anglii, jako je Sterling nebo Bukayo Saka, tak on prostě běží. Jednak je strašně rychlej a druhak se do té rychlosti dostane neskutečné rychlosti. Takže pokud máme možnost nějakých srovnání zápasů s těmi hráči nebo týmy, tak si toho všímejte. Prostě Mo Salah nebude nikde extra jako presovat a běhat se svým obráncem dlouhé vzdálenosti. Ono by ho to vysílilo, neměl by tolik jako potom sil na tu finální třetinu. Ale pak, když ten balon dostane a to zrychlení, tak prostě nemůžete ho chytit. A není to ani ve vašich silách, protože teď mluvím jako optikou českého obránce, protože vy jste běhal celý zápas ve vysoké intenzitě. Jo? Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.